Já jsem udělal malý změny. Za prvý vysílám ve 30 fps, protože podle mě tahle hra vůbec to nevyužije. Takže uvidím, a mohl by být menší ten soubor, co nahraju. Takže to nebudu odesílat půl dne. A ještě jsem mi tady updatenul fix pro širokou úhlej obraz. Pro menu to nepomohlo, jak tak koukám. Tak snad nevybuchne hra, snad to bude maximálně něco vylepšeného. Já jdu na to. Ale dneska myslím, že to nedám. Dneska nějak nemám ten pocit, že bych to měl zvládnout. Ale našel jsem si mapu, kde jsou všechny násobiče zobrazení. Takže příště, až to teďka nezvládnu, tak bych to udělal tak, že bych si nabral prostě násobiče na maximum. A pak je udělat pár misí a je to hotový. Aspoň takový je plán. Pistolka. Možná bych to zvládl ještě dneska, že bych hodil dva streamy. Ale nevím, uvidím. A teďka už teda vím od minula, že v GTA 1 se nedá skákat z žádného převýšení autem, protože umřu. A buď teda v GTA 2 to jde, protože vím, že v nějaký hře to jde. A nebo by to byl teda potom už jenom payback na Amize. Ale já myslím, že to byla nějaká takováhle placatá hra, takže to bude asi ta GTA 2, kde je to možný. Vím, že jsem normálně skákal, nic se mi nedělo. No včera se mi to stalo osudným teda. Už jsem to skoro měl dohraný. A skočím si tam metr z vejšky a konec. No, tak já už jsem zase zničil auto, už mi to nejede, ale to mi nevadí. Tak. 40 nábojů, to je v pohodě, protože... Nevyplej to vám nikdy. Ale teďka jako nevím, jestli... plně jezdit tady s tím... Ale jo, tak... Ale ono to zase chytlo druhý dech najednou. Ne, tak se mi to jenom zdálo. No opravdu možná ježdění takhle pomalu bude to nejbezpečnější. Nebo to nejrychlejší dokonce. Jako. Protože do cíle dojedu úplně v pohodě. Možná. Na rozdíl od rychlého auta, se kterým jsem furt zaseklej někde. Ale nesmím jít do slepý uličky, jo. To potom nefunguje, tenhle ten plán. Ale možná bych to mohl vzít ještě tam. Takový dojem, že to vede dál. No ale, jako, že bych ten se dostal tam dolů, to furt nevypadá. To může jít za troubím, podle mě ne. Ale zkusím to tady na někom. Jako, vy se nebojte ještě, jo. No jo, leknu se. A když už jsou vylekaný, tak už je to k ničemu. No, oni tady se nabourají i sami do sebe, no je to možný. No, tady je voda, mě to žene do vody. Až pod vodu musím. Tady bude odbočka. Jo, já už vím, kam to je, no jo, to je ten takový ostrůvek. Ne, tudy to vzít nemůžou. Ale tady to skoro vypadá, že to je jinám, než myslím. A asi myslím dobře. Sakra, kam to se vede? Kdyby na každém telefonu byla jenom jedna mise, tak je to jednoduchý. Si zapamatuju, je to. Takhle všichni tam 150. Kolik lidí tady? Měli naskákat vody, jak jiné, občas. Tak já jdu zpátky. Takže oni mě prostě ženou zpátky, abych tady prostě toho člověka přejel a šel po mě pouda. Já vím, co oni mají v plánu. No tady už jsem, takže já musím sem. To je nějaká speciální ulička. No samozřejmě, telefon. Ježíš Maria, to je to hledání Poldy. Poslední telefon rovná se Polda, už si to budu pamatovat. Ale já ho nechci najít tímhle způsobem. Na co teď? Najít Poldu. Mám to dělat zase tím svým způsobem. To se mi nelíbí. Já bych radši našel tamto vrakoviště těch policajtů.
jasný, že to nenajdu. To je ten menší zádrhel. Hele, ale to auto už jako sotva dýchá. A já tady zařvu. Ono mi bouchne. Já to vím. Jako když tady furt bourám do něčeho, do slepých uliček. Si budu muset přesednout. Tak teď jsem myslel, že pojedu nahoru a ono nic. Hele. Lakovna. To je hezký, já zrovna ji nepotřebuju. Ani na ní nemám. Já si radši přesednu, já vím, jak by to dopadlo. 4 životy, násobič 1. No, takže... Tohle si vemu, co to je? Aha, to je proti policajtům. Vlastně, takže teď, když po mně nikdo nejde, tak najdu lakovnu, najdu podplácení. Všechno najdu. Když to potřebuju, tak ne. Ale tady je Čína, tam taky nechci. Ale to vrakoviště bylo někde dole. Ale to nenajdu, to je jasný. To nemůžu najít. Vy jste viděli tu mapu, jak je to obrovský tohleto. To se GTA, já nevím, 3 i Vice City můžou jít zahrabat. Ale tady nebude tady náhodou raketomet od minule. Já mám dojem, že jo? Ne, tak je tady armor. No a teďka já zrovna mám misi, sakra, já jsem si chtěl vzít tady to podezřelý auto, ale to je v Číně. V Číně je podezřelý modlící auto. To je dobrý. Na Čínu narážím každou chvíli, takže to bude v pohodě. No, tak už mám machine gun, aspoň něco. Tady jsou telefony. A tady kdybych jel někam takhle dolů. Tak někde... To nemůžu najít v životě přece. Tamhle je raketomet v té bedně. To taky vím. Když jsem si pro ně jel, skončilo to smrtí. Klasika. Hele, tamhle byl Polda. A už je tady. Takže já to musím udělat po svým. Takže já jsem to udělal hezky takticky. Odjel jsem od těch lakoven a od všeho. Ale to je blbý, opravdu. To není dobrý. Já to udělám jinak. To jsem ale měl udělat už předtím. Teďka zase nenajdu tu lakovnu. Potřebuji to... Tuhle akci udělat u lakovny, jako jsem to dělal minule. No, buď půjdu hledat tu starou lakovnu, anebo najdu tu novou. A já najdu tu novou. Takže zase zpátky. Já nechci skákat dolů. Uf. To je zatáčelo. Tak tady najdu červený most, tam jedu na jistotu. Ten most ještě najdu snad. By nemělo být nic moc složitýho snad. Tady se provokuju Poldové, že si je mám ukrást. Pak máme tady pistolku, asi radši přehodím. Samopal je lepší. A červený most, tak. No, aspoň tohle mi jde. Co to dělá? To nevybral. A už jde po mně. Ale mě to nevadí. Já si pojedu tady klidně protisměrem. Protože tady teďka jezdí auta. Tady bylo prázdno, hezky. Mě to vůbec nevadí tohleto, protože já vím, kde je lakovna. A navíc stejně bych ho musel hledat, takže takhle za mnou aspoň přijede. Takže jsem to vlastně chtěl udělat. Tak tady to vohnu dolů. A zdar Poldo. Já si počkám, až přijedeš až úplně ke mně. Tak a tady je lakovna. A ještě nemám prachy, takže musím nejdřív vydělat tady zabíjením. Tak kde je nějaký Polda? A potřebuji odprásknout. Někdo řve. Jo, dobrý, už jde. Mrtvej. Už na to mám. Jo, takže si tam hodem zajedu. Já jsem tam chtěl zajet s Poldama, to by nevyšlo. Pohodička. Oni jdou po mně furt. Co je? Já tady mám prachy, nebo co? Ono to stojí víc, nebo co? Co se to tady děje? Teď už na to musím jít. Rychle. Nastup, ty blbče! Ježíš, on má dveře u toho, on neumí nastoupit. Když si vystoupil, tak nastupne. Ježíš, Maria, to je materiál. Tohle s tímhle já tady mám něco dělat. Potřebuji normální auto, jděte pryč. On mě zavřel. On mě ani nezabil drze.
Proč jsem nemohl do té lakovny, sakra? Mám peněz, že nevím, co s ním má skoro. No, takže já jsem nic neudělal, já můžu znovu. Já jsem si nemohl vlastně zopakovat poslední hlášku, abych zjistil, co se stalo. To teda jsem zvědavej, až se podívám na tohle video, co se tam dělo. Měl jsem peníze, stojí to kolem 2 litrů, ne? Ale to, že by to tady nějak zdražili. Ale ten červený se mi vůbec nelíbí. No. Takže půjdu to dělat znova. Vím, co mám dělat, vím jak. A když to budu dělat znova, tak oni mě znova zabijou. Ale prdlajs. To byla nějaká chyba jenom. Mám to střihnout tady dolů? Dá se, že to jde. Jedu nějak podezřele v klidu. Je to nějaký zvláštní. No už, dobrý. Maria. Měl bych tam přijet už s poldama. Ať se to nezdržuje. Může bych rovnou umřel. Tak, no a teďka nemám ale vestu, to je horší. Předtím mě dokonce dvakrát trefili, než mě zabásli. Machine gun. Tady je to zase pro pěší, oni to tady takhle zablokujou. Že to musím objíždět. Červenýho jsem dostal. A nevím teda, jestli v téhle jedničce je to zloděj. Myslím, že ne, ale kdo ví. Ale ve dvojce je to zloděj. Kdybych se okolo něj ochomejtal pěšky, tak bych zjistil, jestli je to zloděj. Kdo se nějak blbě, ne? Měte. Že neskočej pod normální auto, že? Já když náhodou rychle vyjdu do ulice, tak mě klidně přejdou, ale ještě jsem neviděl, aby normální tenhle ten člověk, co tady chodí, skočil pod auto. Kromě Poldu, který jezdí jako blázni. No, tak tenhle mi řekne, vem si Poldy. Už jdou po mně dva. No, kdybych našel lakovnu tady, tak nemusím jezdit až na druhou stranu, že jo, nějakého města. Takže víme, jak to vypadá. Já už nemůžu přejíždět další. Ale tamhle bylo, v té slepé ulici byla bedna. Mám takový pocit, že to bylo podplácení. Sice je to ničím. Ničím to nemám podložený. Jenom pocitem. Tohle je slepá ulice. Tady by mi pocit nic neřekl. Mi to zničí. Jsem měl jedou. Sakra, už to mám zničený. Já tam ani nedojedu. Já dneska neudělám ani jednu misi. Jako mít zničený auto a jet pomalu je dobrý, ale ne když po mně jdou. Ježišmarja, já nemám prachy. Co mi to píše? Vrať se, když budeš mít prachy, že jo? No jasně, ale kolik? Čipneš. Tady všechno odprásklo. Poldo, pojď. Musím tě zabít, abys dal pokoj. Já jsem se zapálil. 5 litrů jsem měl, to už by šlo. Tak znova. Já věděl, že to dneska nepůjde. Já jsem to říkal. Je to
černý na bílém to není, ale je to prostě na záznamu, že jsem říkal, že dneska to nepůjde. A tady je to jasně vidět, abych mohl věštit. Tak. Takže znova. Dojedu si pro telefon. Dokonce jsem tentokrát našel tu lakovnu úplně omylem, že jsem to nemusel objíždět. Byl jsem hned u ní. Což bych viděl prachy nejdřív nějak. Já jsem mu nejdřív jiný ten telefon, protože aspoň budu mít prachy na lakovnu. A nebo kdybych potkal nějakou lakovnu. To bych mohl tady udělat. Nemoh. Nic. Vemu si jiný. Pokud už tady čuměj, číhaj. Ale nic nebude. Takže tentokrát si beru jinou misi, ta bude konečně na čas. Na to čekám, já se na to strašně těším na to, jak to bude něco na čas, jak to nestihnu. Samopalak si mám tuhle druhou. Zavolá mi někde. Brzo mi zavolá, ale myslím, že to na čas není. Zatím na čas bude až to další. Co mi řekne. To bude se ukradni nebo vykrať banku na druhé straně města a vrátit se přes celé město sem. To už známe. Ještě jsem ale neskusil tu moji taktiku tady pokrást ty auta. Nechat je tady všude, oni by zmizeli podle mě. Ale jak to, že nemizejí nějaký, který tady nechám v prostředku? To nechápu ještě. Třeba tohle až tady nechám. Já nebudu mít klid. To se prostě stává, že nabourám do poli, hned nemusí po mně jít. Aspoň, že mám kulomet, samopal, nebo co to je. Zabij všechny, a je, to je tamhle, tam se už vím. Že tam se nedá zajet tím autem, můžem. Jestli je to to, co si myslím. Ale máme všechny zabít, to je aspoň jednoduchý úkol. Jednoduše zadaný. Jasně zadaný. Žádný složitosti, prostě všechny zabij, hotovo. Už bych měl pomalu přesedat. No jo, to je ono. Jako obvykle po mně jde polda, který mě zabásne nebo zajedu a půjdou po mně dva, ale oni po mně dva nejdou. No co já tady mám dělat? Když je tady jeden polda a já prostě se ho nezbavím. Můžu po mně tři. A ještě mě zajede civilista. Co to je? Co tady máme v té bedně? Pistolku. Tak kdybyste chtěli někdo něco vyvěštit, stačí říct. Já vám řeknu, dneska vám to nepůjde, vůbec nic nedělejte. Já nevím. Tady byl machine gun, jo. Od kdy? Asi od jak živa. Já pojedu do Číny. Já jedu do Číny normálně, vemu si to modlířský auto. Padni. Hele! Já mám zase tady to hubený blbý auto, sakra. Nepřejedu všechny. Kde jste? Ježíš, jak to, že on chodí přes chodníky? Teda přes zábradlí. O, jak se jmenuje ten plot, sakra, přes plot. Hele, jsem tady. Aha. Co tady odebřený? Pojď sem. Stejně ty tví kámoši utekli už. No. No nic, já budu pokračovat obecně trochu tady. Nevadí mi, že po mně jdou dva poldové. No, jsem gangstra, si z toho nic nedělám. Neotravujte, teď zajíždím lidi. Tady jsou oni šli někam. Sejmu. Pojďte sem, jsem vás měl sejmout rovnou, ale oni utíkají, já se nedoženu. To je podvod. No, tudy mohl jít.
Nech mě. Hele, už to je rozjetý. Jdou po mně dva poldové, až je napadne vystřelit, tak je po mně. Ale ten ze zadu by mohl zastřelit tou vepředu. Pak by po mně šel už jenom jeden. Já tady skočím dolů, přežiju to. Ne. Tak to byla velká výška, ale vím, že když normálně skočím z normální výšky, jak to přežiju. Ale otázka je, co je normální výška. No jo, tak to... Takže... 150. pokus od začátku. Nechci tohle ani už. Tady si vemu machine gun. No takže když já už nedojedu ani k telefonu, tak už je opravdu něco špatně. Možná je to tím autem. Že bych to svet na auto. To je přece moderní svíst to vždycky na někoho jiného než na sebe. Tady není plot, dobrý. Mě zajímalo, jestli tohle dělají schválně ty vývojáři. Jestli tam někdo seděl a říkal si, tady z té strany nedáme plot, on tam někdo zajede a z druhé strany plot dáme a on nebude moc ven. To mě teda zajímalo, jestli to dělají úmyslně. No, modlící auto, to ale já chci to s tou misí. Moment. Uhněte, tady vidím nějakou budovu. Vůbec nezatáčí, kdybych měl modlící auto, to by zatáčilo. Takže, tady máme lakovnu. Jasně, já vím, že na to nemám. Vypadněte. Tak. Stůj. Mám málo nábojů. Sakra. Já teďka potřebuji vydělat 5 litrů. Kdybych tady byla nějaká bedna aspoň. A tady možná je, jenže já vidím 3 metry před sebe a dál ne, takže vím prd. Asi to tady trošku pokradu, aspoň vydělám 100. Další. Tak. Aspoň poznám, jestli ty auta tady zůstanou, když je takhle vykradu. Po mně nikdo nejde. Veso si můžu krát celou řadu tady vykradu. A já to všichni koukají, čekají, až k ním přijdu. Už se na to těší, už jde po mně jeden balda. Tak. To by stačilo. 800 pade. Se takhle trošku vrátím. Tady kličkovat mezi těmi automa to není dobrý. Tohle musím zabít. Dobrý. 13 nábojů, mám 3 litry. Ale počkej, on přišel pěšky a potřebuje jeho auto. Další půda, hele, to se mi přestává líbit. Tak, já se jich radši zbavím, teď snad už to půjde. No nejde, kolik za to chtěj. Pohoda. Kolik chtějí za přelakování auta? Tak to bude 10 litrů. Dobře, vydělám 10 litrů. To už přece musí stačit. Litrů vydělám. Kdyby mi aspoň řekli, teď oni mi neřeknou, kolik to stojí. Vrať se, až budeš mít dost peněz. No, to je taky informace tohle. Nebudu je zajíždět. No, už po mně jde půl. Ale já ho chci. Chci toho poldu. Příště, až uvidím tady ty sportovce, tak si vemu široký auto. A rozjedu je všechny na jeden zátah a dostanu bonus. Tady s tímto přejet nejde, tohle je hubený jak kolo. To střihnu dolů.
znám. Z téhle vejšky už jsem se zabil minimálně dvakrát autem a jednou pěšky. Ne, to je sice hezký, ale já tady nemám tu lakovnu furt. Počkat, tady je velký parkoviště. To je, myslím, ono. Velký parkoviště. Kam to ukazovala ta šipka? Co mi asi zdálo. A vedle něj někde byla lakovna. No, to už taky nezjistím, kde. No, hlavně, že jsem to věděl. Najdu parkoviště, ale lakovnu ne. Už jdou po mě dva, to už je trošku moc, než jsem chtěl. Už jdou po mě tři, no to je ještě víc. Já vím, že jsem si tu misi ještě ani nevzal. Ale tak když už po mě jdou, tak jsem to chtěl udělat dopředu, no. No tady je bombárna, do bombárny nechci. Speciální takováhle ulička. A kdybych si vzal rychlý auto, tak bych aspoň viděl do dálky a viděl bych všechny ty lakovny okolo, kterých stejně už dávno jezdím. A jen si bourej. To udělám moji starou taktiku. A já ji neudělám. Udělám novou taktiku, kterou nebudou čekat. To do ní sice nepatřilo zacouvat na policajta, ale patřilo do ní tohle, vzít si tuhle bednu, kde bude pistol. To je super, to mi hodně pomůže. Teď mi bouchne auto, potřebuji skočit. Vzít si tohle druhý. A rozjet poldu. Já mám dojem, že po mně za chvíli půjdou tanky. Tady by měla být lakovna. Couvej. Rozjeď se. Ano, je tady. A mám rovných 5 litrů. To mi nestačí, to už víme. Já vystoupím. Já vystoupím a budu vraždit ti. Uf. Přilítnou poldové a sejmou mě, přejedou mě. Co ten tady dělá? Umři. Tam kropím a on přijde a pif. Já nevím, jak se mám dostat k telefonu bez toho, aby po mně šli poldové. Jedině pěšky, že bych tam došel. A vem, to je tím autem, to je jasně tím autem, vemu si jiný. Padněte všichni. Dejte mi jiný auto. Tak. Teď už to bude všechno v klidu. Musí druhý telefon odzadu. No ale zase na druhou stranu, když tohle budu opakovat tak tisíckrát, tak pak už ty lakovny najdu raz, dva. Neklepej se ty v obraze. Musím na chornou střihnout dolů, jak to střihnu tudy. Proč tady stojíš? Máš volno. Za poldama to není dobrý. Oni zabrzdí, já do nich nabourám. Už se odehraje ta samá písnička jako celou dobu. Tak. Už se to zdá v klidu. No tady zase to parkoviště. Furt jezdím kolem toho parkoviště. Hlavně jsem říkal, když najdu parkoviště. Ještě se tam podívám teda. Když najdu parkoviště. To je tady. Tady to není. To je tady, tady. Tak se ještě podívám náhodou, kdyby. Ale jestli je to vůbec ono, ono to možná ani není to parkoviště, třeba to bylo úplně jiný. Tak takhle, kdybych jel sem, tak najdu lakovnu, určitě. Našel jsem policajty, super. Ano, úplně zbytečně, vůbec jsem sem nepotřeboval a lakovna tady stejně není. Takže místo vrchného telefonu, tak si tady jezdím za nějakou imaginární lakovnou a potkám koho? Poldu. Jinak bych náhodou ten telefon vzal a nikdo by po mně nešel. No, čo, jsem tady. Co s tím Poldou můžu udělat, když teď přijde? Odprácknout ho, půjdou po mně dva a dál už to známe. To
Nejede, když jsem mám lavičku pod kolama. Tak vůbec nevím, co mám dělat, protože mám plný oči práce.